Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte u ROG Masters čtvrtého kola. Takové energie, které máme teď ve Svitavském studiu, tady ještě nebyla. Neboť jsme zpět s českou nejprestižnější ligou ROG Masters se svým čtvrtým kolem. A já jsem Pavel Mozal Klaban a se mnou Petr Snapírak. A já jsem moc rád, že jsem se konečně mohl připojit i na nějaký ten český, dejme tomu, jak to říct, chtěl jsem říct turnaj, ale ono to není úplně turnaj, takže... Je to liga. Dlouho, no jo, jenomže na nějaký ten český liga není moc český. Takže právě proto jsem se to snažil nějakým způsobem zakolatit. Samozřejmě ještě několik týdnů budeme sledovat ty nejlepší české hráče, jak se rvou o své místo na ROG Finals, což je konec konců ten prestižní závěr celé ligy. No ano, ROG Finals je samozřejmě akce, na kterou si budete muset koupit vstupenky a na kterou se budete muset dostat přímo sem do Svitav, nebo akce, která bude 18. 19. prosince, 17. a 18. prosince, tak samozřejmě se velice rychlým tempem blíží. Jen tak mimochodem, dnes je spuštěný předprodej. Takže pokud chcete být VIP zde ve Svitavské fabrice a chcete být v přízni naší a budeme vás mít ze všech nejraději, tak předprodej bude dnes večer zahájen. No ty jsi to teda podal nádherně. Samozřejmě my vás máme rádi i tak, ale... Ale VIP máme radši. Máme rádi taky ale oba dva týmy, které se nám právě teď předvedou na Summoner's Riftu. Fraternitas a Majestic Lions budou v zápase číslo 1. My už jsme v draftu, FTS na straně modré, Majestic Lions na straně červené. Samozřejmě, pokud jste si všimli tabulky, tak Fraternitas jsou momentálně prvním týmem ROG Masters, kráčejí jedním úspěšným zápasem za druhým a s velice přesvědčivými výkony ničí jednoho oponenta za druhým. Majestic Lions na tom ale nejsou vůbec zle. Je to tým, který se může opřít hlavně od svého dobře hrajícího toplanera a svého dobře hrajícího midlanera. Ještě poslední důležitá informace, samozřejmě tady tohle to není žádný Intel Extreme Masters patch, kdo by náhodou byl zmaten trochu, tak toto je live patch. A tudíž, kdo z vás si zapnuli klienta, anebo jste šli na stránky leagueoflegends.com, tak jste si mohli všimnout, že dnes je patch 6.23. Takže 6.23 je i patch, na kterém hrají Fraternitas a Majestic Lions. No, pokud vím, tak ten byl hlavně, co se bugů fixující. Než balanční. Bylo tam minimum balančních změn, pokud se nepletu, takže žádný velký zásah by asi být úplně neměl. Diskutabilní, samozřejmě jsou tam některé změny, které můžou ovlivnit, mohly by ovlivnit volby některých hráčů, co se piku týče, ale ne hned. Ne, když zrovna dnes přišel patch. Takže myslím si, že uvidíme staré dobré klasiky. Jako třeba to, že Fraternitas nezabanují jednoho hrdinu. To je klasika? No, já nevím, možná. Na mistrovství České republiky se to stalo. Ve finále, to je pravda. Takže asi je to klasika. Ale to asi nebylo úplně schválně. Hej. Tak tohle to taky nebylo určitě schválně. Tak je to klasika. Dobře, tak teď už je to klasika. Orianna na first pick pro Fraternitas Majestic Lions, kteří zabanovali Ryzeho, Lee Sina a Syndru. Pak berou svou první rotaci nejspíš v podobě popikem. Přichází Highlight a Vinxen, jungler donedávna působící ještě pod barvami Inside Games, nyní reprezentující Lvy, volí Hecarima. Hecarim, jeden z nejsilnějších momentálních junglerů, Poppy, jeden z nejsilnějších momentálních toplanerů. Takže dva powerpicky pro Majestic Lions. Vidíme, jak budou kontrolovat Fraternitas, protože odevzdali dva velice silné hrdiny pro své oponenty a tudíž Jungle Champion Pool hlavně bude pro Yiggy obtížný, neboť on právě Lee Sina a Hecarima nám hrál pouze zatím ROG Masters, takže bude muset ukázat něco jiného na novém preseason patchi. Humanoid nám ukáže taktéž nového hrdinu, neboť Viktor, Syndra i Ryze jsou zabanovaní hrdinové, takže Humanoid se rozhodl jít pro Orianu. Což mě by nepřekvapovalo u jakéhokoliv jiného midlanera než Humanoida. Já bych očekával, že tam zkusí nějakého fajnového hrdinu. Jako třeba? Tak byl velký Assassin update, tak LeBlanc, Talonzet, můžeme pokračovat.
co vyzkoušet, proč ne? No tak... Mají 3-0 a zatím každýho soupeře poraze o tolik goldů, že skutečně můžou tady testovat, ale Fraternitas se rozhodli, že nebudou testovat. Olaf a Karma, vypadá to jako další volba. A to je rotace, kterou vídáme už několik měsíců za sebou znovu a znovu nasteroidovaný. Olaf, který hrozně rychle farmí, vyhrává Skrimiše a Karma samozřejmě potom jako support pro Denika na botlane. Lock-in přišel, no a Majestic Lions jsou teď na tahu. Urgot, to bude ta správná volba. Ano, správně. Co? Energie, ne? Strší energie, tak co děláš? Tak, tě, tady mě lásíš Urgota. No tak jako já bych chtěl vidět Urgota samozřejmě. Jsou ty Courage of Colossus teďkon se dá použít na ultimáci, takže když se Urgot dostane do soupeřícího týmu, tak má ještě víc štítů díky tomu. Ty jsi se stavil na Varmox Armor, takže navíc ty štíty by byly z Mastery dobrý kvůli maxima životu, takže Urgot super pick a proto tam je Brent a Caitlyn. Brent no. Tam je. Brent tam aha, je. My vlastně můžeme mít možná placeholdery, takže aha, tak si počkáme, jestli to bude Brent. Ale Caitlyn asi placeholder nebude, hádám. Ne, no. Takže tenhle ten pick by byl odhalen. Botlane pro Fraternitas pak může doplnit Jhin. No a poslední pick si nechává Cekutka pro sebe. No, co jiného než Jhin. Jhin tam asi bude nejlepší. I když proti Hecarimovi to taky nemusí být příjemné. No, já si myslím, že docela reálně Fraternitas uvažují o Vayne, pokud Neon Vayne hraje, což je momentálně ten nejvíc broken marksman ze všech. A někde na linii společně s Jhinem, ale zrovna Poppy, teda zrovna Vayne by tady nebyla vůbec zlá. Proti Hecarimovi, proti Poppy už by to bylo horší. Nakonec ale Jhin a Maokai, takže FTS neukazují vůbec nic ze svých piků, které mají natrénované případně ze scrimu. Což technicky vzato je zatím dobrá strategie pro ROG Masters neukazovat absolutně žádného nového hrdinu. Nejenom pro ROG Masters, neboť velice brzy začne Challenger Series kvalifikace a potenciální soupeři mohou sledovat tuto ligu. Nikdo neříká, že to musí být jenom Čecháčci a Slováčci. Můžou to být třeba i Poliačci. Ti nám taktéž můžou rozumět, že jo? Já myslím, že by nás třeba úplně neposlouchali, že by se prostě pustili tu hru. A ne, já myslím, třeba... že by nás poslouchali. Ty posloucháš polský komentář, když se díváš na nějaký turnaj. Tak jasně. Klejno, ty. Chceš dopáčet můj klejno? No tak jako, samozřejmě se kouknu na polský komentář, abych se učil od dále zkušených kolegů z Polska. Takhle, tak takhle ty to vedeš, takhle ty ses dostal ke kástění. Samozřejmě. Ty slyšel nějakýho pilýho Poláka řvát před osporu a hrozně se ti to líbilo. Já když jsem byl mladší, jak jsem prostě šel na španělský stream, portugalský, italský, dal jsem dohromady ty jazyky a řekl jsem si, že budu taky mluvit. Že budeš Čech. Jsem se rozhodl zrovna. To dává smysl podle mě docela. Jo. No než samozřejmě předáme tedy slovíčko naší kratičké pauze, neboť tady tohle není IEM, kde teda taktéž byly kratičké pauzy, takže to jsem úplně nevychytal. Ale samozřejmě Spectator Mode má 3-minutový delay, než začne zápas a samozřejmě hráči ještě musí napikovat všechny hrdiny, protože dávají remake lobby, protože tam byl placeholder a nikdo mi ho neříká. Takže já vůbec nevím, jaký tam je placeholder, určitě to bude nějaký vynikající hrdina, který naprosto všechny zničí a tak dále. A toto je čtvrté kolo, tento týden budeme mít 3 hrací dny, úterý, středa a čtvrtek. Od příštího týdne už budeme mít pondělí a čtvrtek. Důvod, proč nakonec jsme zrušili ROG Masters pondělí, je, že jsme se potřebovali vyspat. Potřebovali jsme se vyspat. Víceméně. IEM Auckland nám samozřejmě trošku překřížilo plány, co se pondělního vysílání týče, nicméně příští týden už pokračujeme pondělí, úterý, středa, čtvrtek. Tak jo, dámy a pánové, teď konečně přichází ten moment, kdy si dáme kratičkou pauzu. Samozřejmě vy, kteří sledujete s námi, tak byste okamžitě měli jít na všechny ty sociální média, okamžitě tam psát svým kamarádům, shareovat, lajkovat a rozjíždět, nebo ROG Masters čtvrté kolo začíná právě teď.
Zápas mezi Fraternitas a Majestic Lions už nám pomalu začíná, zatímco tady běhá Pavel zmatený Klaban a sedá za mnou. Já už vám můžu přenášet první záběry. Vinxena a Pioka, jak pobíhají po vrchní straně jungle. Já nejsem vůbec zmatený. Já tady jsem akorát si došel pro velice chutného a vychlazeného monstra. Tak. Samozřejmě, já neslyším zvuky ze hry, což není úplně ideální, ale my se s tím nějak vypořádáme. A budeme sledovat tedy nakonec velkoze, který je piknutý pro Erena, midlanera Majestic Lions. A Eren si to samozřejmě nedělá vůbec jednoduché. Hned na levelu 1 používá svůj Summoner Flash, což nevím, proč úplně udělal, ale hádám, že asi nějaký ten misklik. A tak si dáme pauzičku. Přesně, remake? To je ono, to je ono. Dobrý den. Dobrý, dobrý. Musím schovat tu kabel a připravit se na to, že se na mne dívají i nějací lidé. I když spoustu lidí, jako ostatních, no, jsem si jako ti, kteří nehrajou hry, tak považují nás, kteří se věnujeme hernímu průmyslu, za opice, že nejsme lidi. Co si o tom myslíš, Pavle? Proč raději nehraješ šachy nebo nezbíráš známky? Ještě jsem se pořádně nerozhodl, proč teda nešla má kariéra směrem šachisty. Ale já jsem se vždycky spíš viděl jako krasobruslař teda. Mm-hmm. To by byl rozhodně sport pro mě. Zkoušel jsi to? Já neumím bruslit. Dobře, ale chtěl jsi být krasobruslař. A přemýšlel, že by se třeba naučil bruslit, že by s tím začal? Jako. Zkusím. Já umím bruslit na lyžích. To se dělá jak? Přesně. Takže používáš techniku bruslení. To je takový to, že děláš stromeček, ale jakoby kloužeš po sněhu. Stromeček, jako pizzu. Nebo takový to je, já nevím. No, ale jakoby dáváš lyže před se. To je těžký, prosím tě. Ty jsi snowboardista. Jak jsi to uhát? Fraternitas začínají prudit na levelu 1 Majestic Lions. Ti ve třech brání svůj blue buff, a tak aby si ho Vinxen komfortně mohl vzít. No a tím jsem chtěl říct, že už jsme konečně zpátky v zápase. No, jsme. Takže vypadá to, že Eren skutečně se rozhodl použít svůj flash na styl, aby ukázal svoji dominanci na středové linii a bude se modlit, že jejky o tom neví. Samozřejmě ti z vás, kteří už někdy viděli Fraternitas ve hře, tak jejky je samozřejmě junglerem, který hraje kolem summoner spellu. A hraje samozřejmě velice často kolem své midlane. Jede si Vasket a Pyok. Těžce na poukování od Denika Neona hned od začátku zápasu. Proč já to tady už nemám připravený? Já... Příběh o Mundovi. No, protože já jsem teďko na druhé straně tohoto stolečku, takže já nevím, kde jsi to hledal. Takže budeš tady předčítat příběhy ty tentokrát. Takže dneska musím předčítat příběhy já. A bude to muset být můj líbezný lásek, který vám řekne příběh o tom, jaký příběh má Gangplank. Nebo, počkat, tady jsou skiny. Aha, to je tady dole. Je, a teďka mi to ujelo. Tak, dobré. Takže, Gangplank z houba moří. Já podřezával krky a potápěl noxijský galéry, když ty si ještě čural do plenek, panáčku. Radím ti dobře, divy z cesty. To tady je napsané. Musíš jíst ten příběh, ne citaci toho, co říká. Mně se líbá ta citace. Samozřejmě toto je show pro mladé... Mozi chtěl být krasoblus bruslař ještě v době, kdy ty zčůral do plenek. Tak, pauza už je pryč a pojďme tedy se věnovat to, co zajímá nás, a to samozřejmě. Přesně tak, tady žádný Gangplank piknutý není, místo toho Maokai a Poppy je matchup na topu.
velice záživný, explozivní, spoustu damage tam sice není, ale to bude pro změnu na midu. Jejky vybíhá Arena, ten utíká svým velkozem směrem k botu, připravený flashovat, ale nakonec nemá flash, si uvědomil, protože flashnul na levelu 1. Což okamžitě trestá Jejky, to je First Blood pro Fraternitas. Tak to je skutku škoda pro midlanera Arena. Hodí se držet si svůj flash. Já samozřejmě teď se nejsem jistý, jestli ten flash byl porosnutý akcí Fraternitas. Takže bych nechtěl... Asi by to dávalo smysl, když Jejky hnedka na trojici ganguje mid. Jsem si tam ničeho na levelu 1 nevšimnul. No, sorry, Morče, to je proti Cekutkovi. Přece Morče, jestli někomu dávám šance proti Fraternitas, co se laning fáze týče, tak je to právě Morče. Ten podává za Majestic Client zatím v ROG Masters velice dobré výkony. Už nejedno MVP zápasu si pro sebe top laner Majestic Client odnesl. Samozřejmě o MVP zápasu pozor další pokus. To už je hodně těsné, Cekutka bude muset odportit na hodně spátek. Hodně riskuje, tam je Vengson. No. Připravený za svým Hekarimem, Cekutka má ale flash, těžko říct, jestli bude flashovat, nebude. Nechá se přejet, 1-1, Majestic Lions rovnávají. Okamžitě trestá i jungler Majestic Lions, Cekutku, který se pustil ne do výhodných tradeů. Několikrát se nacházel u zdi, kde se nechal narazit toho Heroic Charge a na tom ztratil top laner Fraternitas spoustu životů. No a First Blood pro Hekarima není vůbec dobrá zpráva, přece jen ten champion je díky novém mastery velice silný v jungli. Samozřejmě na Trade Force velice často jako první item. No a samozřejmě první kill k tomu jenom a jenom pomůže. Zatímco midlane jde dva kontrol mágové. Farmí s přítomností především Jejkyho za tým Fraternitas. Se to podepisuje na healthbarech obou dvou hráčů a Humanoid tlačí svého soupeře velice nepříjemně. Což Velkozovi na druhou stranu ze všech těch hrdinů, co se hrajou, vadí pomalu nejmíň, protože disponuje obrovským rangem a vždycky má možnost rychle šafnout celou tu linku a stáhnout se zpátky. No a to je nepříjemný, protože přichází exhaust od Denika, Vasket odchycena, Neon musí flashovat taktéž. Pyok ještě nahání Denika, který otočil do Vasketa, ale nakonec i on utíká. Jen tak, ale že botlane týmu Fraternitas nestratila svého marksmana. No, jsem překvapen, že Pyok se teď rozhodl nepoužít svůj summoner flash, přeci jen Majestic Lions botlane viděla znatelně, jak Neon a kdy použil svůj summoner heal. Takže když tam stačí jenom jeden autoattack od midlane, od marksmana Majestic Clients, tak tam by byl docela jasný kill, ale nakonec... No, otázka, jestli Dynik neměl připravený štít, jestli to nebyl bait toho flashe nebo něco takového. No, no používal na sebe, takže tam stačí jenom naflashovat a použije autoattack shockwave na midlane. A Humanoid si flashuje pro svého soupeře. To je Eren, který umírá v 1v1 situaci a 1-0, respektive druhý kill už pro Orianu. Jejky zatím míří směrem top lane, Morče přes Heroic Charge, utíká, je nucen i flashnout. Do bezpečí věže obrovská vlna se ale teďka řítí směrem k topové věži a Morče tohleto nemůže sfarmit jenom tak. Bude muset jít buď do báze a použít zpátky teleport, no a já myslím, že dvojice z Fraternita se postará o to, aby recalloval až za druhou věží. To znamená strašně moc ztracených minionů a hrozně moc denialé farmy, o které se postarali Jejky. Mhm, skutečně ta druhá část toho, že Jejky zarazil Morčete od co nejrychlejšího recallu, tak na tom se ztratí pár minionů. Není to žádná tragédie, samozřejmě pro popy. A to tak, že by teď najednou Maokai začínal... To ne, ale srovnal tím na CS. Ano, samozřejmě. To bez pochyby. Problém ale je trochu na midlane, protože Eren, který ve svém minulém zápase za Viktora, minulý týden samozřejmě, hrál vynikající party. Pamatuju si, mat nějaké skóre 9-2 či něco podobného. Bylo tam hrozně a hrozně moc killů na jeho skóre. Tak teď doplácí na absenci flashe od začátku zápasu. Tady máme Ghost zapnutý i od Vinksena na botu. Protože Neon nemá svůj flash, nemá ani heal a zůstal na botu hrozně dlouho sám. Denik doběhl až příliš pozdě a to je další kill pro Majestic Lions, kteří se skórem 2-2 proti Fraternitas zatím zvládají early game a zvládají laning phase. A škoda, že teď
si ten kill sebral pro sebe Vasquez na Brandovi. Teď jen Neon, který neměl žádný ze svých summonerů, tak byl docela jasně mrtvý. Mávke na to play. No a to je i flash z cekutky v 1v1 situaci od Morčete. No a top lane a bot lane se vyvíjí docela dobře pro Fraternitas. Mid lane je větší otázka a větší problém. Humanoid s vedením 20 CS a Jejky neustále kempí svého midlanera. Hlídá jeho control wardy a zajišťuje se o to, aby mid lane byla kompletně v režii FTS. No a to samozřejmě je otázka na Vinxena. Jestli on bude ten, který se to bude snažit nějakým způsobem změnit, anebo se naopak bude věnovat dál bot lane. No, no, jsou to do této chvíle to byly dva levely rozdíl, vlastně až před malou chvíli Erenovi přišel level 7. No a Humanoid už tady pobíhá s osmičkou. Demik se rozhodl umřít, což není úplně většinou rozumné rozhodnutí. Vasquez. To je třetí kill pro Majestic Light. No a 2-0 má Vasquez na Brandovi. Což samozřejmě Brand je jedním z těch hrdinů, který může stavět Demik. Že nafíděný Brand ze support role přichází pro Majestic Lions. A tak proč ne? Large rotka, rush a jede. A samozřejmě tam bude takový ten Liandry build, ne? No, však uvidíš. Vasquez se nafídí na bot lane a potom přijde call od Majestic Lions. Switch a Vasquez jde na mid. Jasný call? Není co řešit. To je strašná bublovina na tomto pubu. Všichni s těma štítama teďka. Nevím, silnější mastery na tankách jsem už dlouho neviděl. Třeba tak 6 sezon. No, právě, jestli budeme mít teď chvilku času, což vzhledem k tomu, že Humanoid jde naspátek do báze, tak pravděpodobně moc akce teď nebude. Tak to je přesně třeba můj osobní největší problém s těmi pre-season změnami. Není to marksman role, která si velice často, no tak to necháme třeba někdy jindy, když se nabíhá na botlane. No a snaží se hodit Neona směrem k Vasquezovi, ten s dvoukilovým Brandem stále běží vpřed. Neon ale přežívá bez použití něčeho jiného než Summoner z healu. A tam už dobíhal Jejky se svým Ghostem. Zatímco explozivní matchup na topu. Strašně moc damage všude. To je právě to, co se děje s directed kamerou, protože oni ti top laneři, jak mají štíty, tak stále jakoby to kalkuluje, jdeme, že ta directed kamera sleduje co linku, kde se dává největší DPS, že ano. Což vzhledem k tomu, že ty top laneři se mlátí tak hrozně dlouho, tak je tam většinou sleduje, ačkoliv se nikdo nemůže zabít. Odchycen Vasquez přichází okamžitě flash, jeden projektil ještě letěl dál, zatímco na midlane Humanoid se snaží vyzounit Erena. Ale málem mu to i vyšlo, respektive málem mu vyšlo odchyt na midlanera týmu Majestic Lions. Denik to ale zkouší znovu, Vasquezovi ruší recall, Denik odchycen, Pyok zabíjí znovu Denika a to je druhá smrt od Denika, kdy jenom tak přijde pro kill. A třetí smrt na midu, kdy znovu jenom Humanoid. Co se děje? Ty vidíš, ty jsi poprvé na ROG Master. Skutečně spoustu solo killů v každém zápase. 1v1, 1v2, je teď komorče. No tohle to Jejky určitě vzdá. Keeper's Verdict přišlo. Výborně mířené na cekutku, který měl tankovat věž. Každopádně se solo killama nemám problém, to je v pořádku, ale jak na botu, tak na midu zůstávají summoner spely. Hráči mají možnost vyflashovat, hráči ví, že to riziko může přijít. Však šetří do lejtu. To je summoner spely jsou skvělící. Denekovi dvě smrti jsou doslova jenom proto, že prostě šel a věděl, že umře, tak prostě umřel. A Eren ty poslední dvě měl v podstatě podobné. To se nedá moc říct, no. Individuální pochybení některých hráčů, ale oni se určitě zvednou a jsou připraveni vyhrát tento duel pro svoji organizaci a pro svůj tým. Chápu. No, každopádně Denik tentokrát roamuje na midlane.
dobrá reakce, ale přichází od Arena, ten tentokrát nezaspal a okamžitě se stahuje zpátky. Takže Humanoid nezíská svůj čtvrtý kill na Orianě. Alespoň ne prozatím. No a my se zase vrátíme zpátky na farmařinu top lane. Samozřejmě stále ani jeden tým se nepokusil o Infernal Drakea. Teďkon je tam Jakey poblíž. Toho Drakea zase se... A znovu mrtvý. A znovu Flash. Ighost připravený na Arenovi. Ten prostě umírá po čtvrté. To je čtvrtý kill pro Humanoida. No a Humanoid dostává svému jménu. Rozhodně. Dobře zahráno od midlanera Fraternitas, který získává tedy už čtvrtý solo kill. Má 100% killů a Eren má 100% smrtí. Srdíme ale botlane. Ragnarok směrem pryč, nicméně Vinxen měl svoje účko a tentokrát je to FTS botlane, která je v problémech. To je šestý kill pro Majestic Lions, jak jungler, tak jejich support padá k zemi. Tady je Ace in the Hole, jelikož už chybí věž, přichází flash od Neona na stranu, kde je Vasquez se svým exhaustem. To je sedmý kill pro Majestic Lions. No a jakoby se botlane Fraternitas chtěla dotáhnout na Arena v tento moment. Na druhou stranu toto bylo velice dobře natajmovaný gank od Vinxena. Protože Fraternitas botlane se potřeba trochu vytáhnout, aby když tak pomohli Jakeymu s tím Infernal Drakem, ale Hikarim byl připraven a hlavně Sorcerer's boty už koupené na Brandovi, který dělá prostě více DPS, které se musí respektovat. No a to se úplně Fraternitas nedaří. Samozřejmě Blue Buff si teď pro sebe veme Humanoid za malou chvíli, až půjde jedna vena proti Renovi. A nebo možná ne. Samozřejmě Eren teď bude mít možnost dobrého wave clearu. Vinxen dává pozor na to, kde se nachází Humanoid. No, měl by dávat pozor i Humanoid na Vaskera. Trackuje oba dva spely, ještě posílá damage do Brenda a stavuje se zpátky. No a přece jenom zabíjet teďka 4-killovou Orianu, která navíc má Giant's Belt, takže úplně brsnout ty už taky není jednoduché. Tak se bude dělat docela těžko bez přítomnosti Hecarima, který na druhou stranu se velice rychle blíží ke své Trinity Force, a to hodně brzo na junglera. Vlastně Hecarim je na tom o mnoho lépe než Jakey, což zrovna právě Jakey je hráčem, který zatím decimoval ve každého svého soupeře, a Hecarim obzvláště, ať už to bylo většinou právě s Lee Sinem. No, tento zápas se Jakey nedokáže úplně prosadit, což je trochu změna od... trochu větší změna od minulého týdne. Takže že by třeba přišly i překvapivé výsledky tento týden, jenom doufejme a doufejme. Sledujeme například top lane, kde se Kutka znovu pod gangem, tentokrát od Arena. Ten ale vůbec nic na topu nevymyslí a naopak musí spěchat zpátky na midlane. Tam je totiž připravený Humanoid, Jakey i Neon společně s Denikem, kteří chtějí přijít s nějakým tím pushem. Kontrolují tu jednu stranu mapy, tady potkávají Jakeyho všichni čtyři hráči. To je okamžitě zaplý Ragnarok a Jakey utíká, co mu nohy stačí, za Denikem, který přes Monstra Inspire dostává svého junglera do bezpečí. Každopádně ta vize, kterou Fraternitas mají ve spodní straně mapy Majestic Lions, je docela šílená, tam asi těžko někoho odchytí. Myslím, jako Majestic Lions, že tam těžko někoho odchytí. Nicméně Vinxen, který přichází znovu na top lane, se Kutka málem dostává podajvováno. Hecarim ještě ale nevydrží tak moc. No a nakonec je to Pio, který bude muset řešit problém, co s Denikem a Jakeym. Ragnarok však nebyl připravený na junglerovi týmu Fraternitas a i díky healu Pio přežívá. Teďkon... Já jsem docela překvapen, že Pio použil heal, sledujeme další solo kill. Zbylo mu jenom 5 životů, to je dobrý, to je calculated. To je o 5 životů víc, než by Humanoid chtěl. Takže... dobrá práce o ten přežívá. Ale použil flash, takže jako... Ano, máš pravdu, je to zlepšující tendence. Už když prohráváš midlane o 3 levely, tak alespoň už se snažíš použít samozřejmě na to, abys neumřel i nadále.
Souhlasím s tebou, takže Eren jednoznačně zlepšení ve svém výkonu a to Majestic Lions budou potřebovat i pro nadcházející průběh zápasu. Takže je na jen dobře pro Majestic Lions. A Majestic Lions ve třech lidech začínají pushovat midlane, tam je ale celý kolaps. Fraternitas ti budou chtít nejspíš nahánět Majestic Lions dál. Denik už vybíhá venší Pioka, nemůže tam ale vůbec nikdo běžet, protože Jakey až teď teprve dostává Ragnarok. Stává Command Dissonance, okamžitě zapíná Ragnarok, Flash přichází od Pioka a Jakey ještě jednou sekerou posílá Pioka až směrem k věži, kde už je připravený Cekutka a Fraternitas dost možná přemýšlí nad nějakým divem. Je tady totiž silný Maokai, jak si sám řekl. Biok musí jít zpět do báze, nemá ani ten summoner. A odchycený Vinxen, který se snažil bránit midovou věž, až na to, že tady byl s Vaskerem porechán sám. Vasker tady toho moc nevymyslí, Fraternitas vezmou tier 2. A Majestic Lions nenachází odpověď nikde na mapě. No, toto byl trochu kill navíc pro Fraternitas. Přece jen, když teda se Majestic Lions, abychom řekli něco chytrého. Když se tedy Majestic Lions rozhodnou nechat Morčete na top lane i Erena na bot lane a snaží se tedy hrát na tier 1, respektive tier 2 věž, tak to samozřejmě znamená, že když jsou pouze tři hráči Majestic Lions kolem tier 2 věže, nemají summonery, nemají životy a je proti vám 4-0 Oriana, která má dva itemy, tak asi tu turetu bychom měli pustit. Majestic Lions ji ale nepouští a nejenom tedy, že ztrácí ten tier 2 tu tier 2 věž na midu, ale ani nezískávají top lane věž od Morčete, který se rozhodl neportit, ani nezískávají bot lane věž od Erena, ten navíc šel jako první item. Ludens Eco. Já teda nejsem expert na velkou zemi midlane, ale to je to, co se staví? A já myslím, že Ludens Eco je dobrý na všechny, když potřebuješ damage. Není zas tak moc co pokazit, podle mě, ale měl bych trošku obavy s manou. Měl bych trošku strach, co se many a cooldownu týče, na druhou stranu jsou tam boty. A dvakrát Amplifying Tome znamená, že asi tam Morellonomicon jako další item přijde, takže pokud jde o to clearovat midlane a rozdávat damage, tak Ludens Eco asi může. Koukám, že se většinou staví Morellonomicon. To je flash od Denika a účko přichází od Erena. Nějaký ten damage tam přece jenom je, ale tady je curtain call. Jeden hit chytá okamžitě Eren. Vinxen má být ale ten cíl. Všichni z Majestic Lions až na Pioka utíkají mimo range. Morče ještě dostává naháněno, tady flashuje Humanoid, vezme si jeden kill, Keeper's Verdict od Morčete už je mínus. Tím pádem Cekutka může pokračovat dál, ten hledá Morčete, okamžitě ho odchytává, zapíná svoje účko a flashuje na Pioka. Má na sobě ball od Oriany a pronásleduje dál backline týmu Majestic Lions. Tohle Piok nemohl přežít, damage od Oriany začíná být hodně nepříjemný. Majestic Lions mají skutečně pro sebe ohromně špatnou zprávu teď ve svém mailboxu, protože je to solo víceméně Oriana, která je samotná, zabíjí. Pokud se nepodaří Humanoida zabít jako první, tak není šance uspět v těch teamfightech. Baron nášel začat i od FTS, ale Majestic Lions chtějí něco s ním udělat. Chtějí, ale Baron má jenom 15 životů, je tam Jakey, ten padá k zemi, 1000 životů na Baronovi Nashorovi, to je další shutdown. Fraternitas zahazují hodem do dálky situaci okolo Barona, dva hráči umírají, třetí nejspíš padne také. To je triple kill pro Erena, najednou 0-4-0 velkost. Má 3 killy a bude to daleko komfortnější pro Majestic Lions v jejich powerplay, kdy sice prohrávají o 1000 goldů, ale vyhráli teamfight. No a mají tedy i Barona na Nashor a Majestic Lions navíc budou moci pushovat midlane teď. To bude další věž pro ně, neboť je tady pouze Neon a Denik, kteří toho sami moc nezmůžou. Tam Jakey byl ten, který nejdéle tankoval Barona na Nashora a ztratil na tom nejvíce životů a nějak se tam Erenovi podařilo trefit to jeho kvéčko. A nakonec se podařilo i Vaskerovi vyžrat tedy Barona Nashora. Toto je situace, která brutálně může zamíchat s tímto duelem. No, to určitě jo. No, takový H2K Baron Call trošku. Ale přece jenom FTS asi mysleli, že to stihnou rychleji.
Nestalo se tak a otázka je, co potom v té situaci, když Baron má 2000 životů a už tam prostě není damage, kdo by ho dodělal. Zartý odmrčete, Neon nemá flash. Neon se nejspíš nechává odchytit, je tomu přesně tak. Eren získává kill a Denik dost možná bude další. Tam je ale připravený Jakey a tím pádem Vinxer potřebuje podporu od svého midlanera. To je double kill pro Velkoze. Tady je ale humanoid, který tomu dává stopku. Zabíjí junglera Majestic Lions a doprovází Jakeyho zpátky. No a dámy a pánové, jestli jste si toho nevšimli, tak Eren má Rampage. Jen tak by the face z 0-4 je Eren rázem 5-4 a se svým dvojitemovým Velkozem pomáhá svému týmu napušovat inhibitorovou věž. Teleport flank nepřichází od sekundky, nebo těho botlane už byla mrtvá. No a rázem jsou to Majestic Lions, kteří se ujímají vedení, alespoň co se goldu týče. No a jsou to 400. Takže dejme tomu, že hraje víceméně 200, stovka, no. Vyrovnaná. Úplně vyrovnaná. Majestic Lions mají to štěstí, že i díky fightu u Barona, který perfektně vyhráli a vyšli z něj asi úplně nejlíp, co mohli, tak mají midlanera, který z 0-4-0 je najednou docela vyrovnaným soupeřem humanoida, který ale má hodně farmy navíc, to je potřeba zmínit. To znamená, že spoustu goldů pro humanoida je tam pořád stále navíc. A co nevidět, bude Rabaron z Deadcap. To bude 3-itemová Oriana. A není žádný jiný hrdina ve hře, žádná jiná postava, která by se dokázala v tenhle ten moment Orianě nějakým způsobem vyrovnat. Takže pořád platí pravidlo, že pokud Majestic Lions chtějí vyhrát teamfight, musí tam najít tu Orianu. Pokud budou Majestic Lions chytří, tak budou držet Poppy jako hrdinu, který neumře proti Orianě. A budou se snažit spíše v té zbylé čtveřici rotovat kolem věží a budou využívat Caitlyn a Velkozu v range. Ostatně i Brandu French na to, aby případně vyzounili zbylé čtyři hráče. No, tři projektily, čtvrtý do Pioka, proti tomu běží Jakey, jednoduchý kill si odnese Neon a v tenhle ten moment Cekutka začíná chaseovat Vaskera společně s Erenem. Oba dva AP hráči, ale jeden teda ze support role, druhý z midu, se stáhnou do bezpečí. I díky tomu, že byli blízko své věže a Fraternitas nemají na tenhle pick jak navázat, nemůžou vůbec nic na mapy vzít. No, ale i přesto, ten pick se nemusel vůbec stát. Piok stál vytažený až na úrovni Riveru, možná trochu za ním, když Vinxen si dělal svůj red buff, Morče byl v bázi a samozřejmě Fraternitas mají hrdiny, kteří mohou na něho naběhnout v jakýkoliv moment, zvláště když Piok nemá svůj flash. Což se také stalo, že jeden pick-up pro FTS, ale jak jsi zmínil, žádný objektiv z toho nebude, je to alespoň, ale je to trocha ztráta tlaku. Nejsem si jistý, jestli Majestic Lions ještě měli Barona Nashera, asi ne, ale teďkon je potřeba... Myslím, že měli, konec je potřeba začít respektovat pick potenciál od Jhina a nevytahovat se zbytečně, až když je všechno nastaveno. To je skutečně Fraternitas, takhle získávají docela dost killů. I na mistrovství České republiky takhle získávali spoustu killů. Já akorát zapínali Jhinovou ultimátku a čekali na své summonery, když se soustředili samozřejmě na hru. Já doufám, že se FTS soustředí tedy na hru. Pár lidí to tak nevypadá, ale vypadá to, že FTS teď začínají rotovat v pěti členech pohromadě směrem k Markovi, což je to, na co je stvořená oproti tomu Fraternitas kompozice na 5v5 teamfighty. No a pořád bych se opíral o to, že Vinxen ještě není frontline, kterou by Majestic Lions potřebovali. Morče na to bude vepředu tak trochu sám, hádám. No a vzhledem k tomu, že to plane se pushuje směrem k FTS bázi, pokud vidím správně, nebo vidím špatně, ne. Pushuje se směrem k bázi Majestic Lions asi. Tak jsem zvědavý, jestli FTS už to budou vytahovat, anebo stále ještě čekat na nějaké ty itemy. Zenom, oni asi úplně nutně nepotřebují už čekat na nějaký spike. No, možná jeden item na Jhinovi by pomohl. Taky by dal Jhina, ale tam... samozřejmě Rapid Parker by se hodil Jhinovi. Ten je jediný, který je trochu pozadu. Maokai je víceméně v pořádku, ale to je to. A zajímavostí je, že
zatímco Olafové na Intellisty Masters, které jsme teď mohli sledovat o víkendu v ráno, tak Olafové tam stavili radši Gory jako první item a Jakey jde pro Randuin's Omen jako první item. To je spíše na zpomalení, ne na zrychlení. To jsou alternativy v buildech pro Olafa. Tak je pravda, že pokud za zády máš Orianu a máš tam i Karmu, tak movement speed je něco, co ti ne vždycky schází. Takže to je pravda, ten slow by se mohl hodit. Víceméně právě tenhle movement speed pro Olafa začíná nějaký teamfight, jak to Fratentas využili jenom jednou zatím v tomto zápase. Všechny ostatní killy byly založeny na tom, že humanoid dával midlane na V1. Že Fraternita se ještě nepodařilo plně využít svoji kompozici, což je ideálně napušovat linky, jít hromadně v pěti, zavardit jednu stranu a tam vytvářet tlak Smoke ITP. Tohle to byl milimetr, díky kterému Vinxen utekl do bezpečí, jeden projektil ještě pokryje Vasket. I přesto ale FTS zkusili odchytit znovu junglera týmu Majestic Lions. Damage output, který dává Orianna, tam nejsou vůbec žádné rezistence skoro na Vinxenovi. Pouze tenacity boty, to samozřejmě nestačí. Přichází call na draka, je to pouze Cloud Drake, zatímco Majestic Lions. Nejsem si jistý, jaký je druhý drak, kterého mají. Jeden je určitě Inferno. Ale FTS si jdou pro svého draka číslo jedna. Ano, upřímně, ten Inferno Drake s velkozem a tím on totiž se málem nechává odchytit Vinxene, ale ten, který musí utíkat pryč, a tady už je cekutka. Jeden z hráčů padá k zemi, je to Vinxen. Double kill pro FTS, ale výměnou za jejich junglera Jakey umřel. FTS ale pronásledují dál, Deadly Flourish jenom na Morče. To není target, který chce cekutka odchytit. Flashuje proto po Piokovi, ale nevím, jestli neměl range, nebo co se přesně stalo. Ale na Pioka se nemohl dostat se svým Maokajem. No bohužel, directed kamera teď byla těžký T-Tours a já jsem úplně neviděl taktéž. Humanoid tam flashoval se svojí Orianou. Nevím úplně, po kom to bylo. Hádám, že to bylo po Piokovi. I cekutka se po něm snažil naflashovat a neměl cooldown na svůj Twisted Advance. Teamfight začal velice prazvláštně. Vinxen naběhl do pěti hráčů solo, bez jakékoliv podpory, nebo všichni hráči Majestic Lions byli ještě docela daleko. Myslím si, že by Majestic Lions měli začít na teamfighty s pomocí Poppy a ne s pomocí Maokai. No. Sám o sobě Maokai teďka bude mít docela krušené chvíle, pouští se do něj totiž Eren svým účkem a to je damage output, který jenom tak někdo nepřežije. Ne, když už má Eren 5 killů, cekutka padne na Ace in the Hole, to je 14. kill pro Majestic Lions. A dost možná nějaký Baron call, že by? No, přeci jen Maokai, je tam 30 vteřinové okno víceméně, protože potom bude připravený teleport a Eren by si měl sebrat ten honeymoon momentálně, aby získal nějakou mon nazpátek. Teď není třeba čistit Vardy, jestli Majestic Lions chtějí využít tohoto pick-upu na získání Barona, tak prostě pro něho musí jít. Musí hlavně sledovat Orianu. Okamžitě přichází flash od Vaskera, sleduj Humanoida, kde drží svou kouli. Přichází Keeper's Verdict, Majestic Lions, kteří málem měli nepříjemnou zkušenost s Jinem. Už mají, Neon získává kill. A Majestic Lions utíkají zpátky, najednou role je trošku opačná. Majestic Lions, všichni jsou nahitovaní. Málo kdo má plný health bar a jsou hlavně ve čtyřech hráčích. Fraternita začínají dávat Barona Ashera tak, jak se jim to předtím vymstilo. Teď mají šanci to celé napravit. Dopředu jde Eren, ten zapíná účko, odchytává ho, ale jeden z hráčů. Neon padá okamžitě k zemi, shutdown si odnáší. Orianna, to je double kill pro Humanoida, zatímco Morče se ještě snaží vytvořit tlak. Tam ho drží tři hráči z FTS. I Morče ještě narazí Humanoida na zeď, dává mu na polovinu, ale je na něm cekutka i Denik. Humanoid jenom rozdává damage a vezme si i kill číslo 3 z tohoto fightu. A celkem čtvrtý kill pro Fraternitas. No a oba dva týmy se rozhodli tedy dávat špatné Baron cally. Jsou to Majestic Lions, kteří tedy nakonec se rozhodnou, že půjdou pro Baron call. Ale ta exekuce toho byla tak špatná, někteří hráči, konkrétně tedy Piok, co se Kerryček týče, šel do Baron Pitu, Eren stál mimo Baron Pit, Vaske taktéž, takhle to úplně nemůže být, buď to všichni do Pitu a spolehat se tedy, že přijde nějaký crowd control na flashování na Orianu, anebo
kajtovat směrem od Oriany a jít do teamfightu. To jsou jediné dvě možnosti, ne takhle polovičatě obojí. On potom v momentě, kdy trefil Neon pár skillshotů směrem na... Tuším, že to bylo na Brenda potom, co přišlo na poukování od Humanoida. No tak rázem bylo všechno zlé, ty healthbary spadly hrozně dolů pro Majestic Lions. Tam dokonce to byl Vinxen, tuším, který nejvíc tankoval Barona Ashera na místo Poppy opět. Když Poppy má level 17 a asi 3000 rezistencí, tak možná radši využít tu Poppy. Než Hecarima, který má víceméně jenom životy. No a tak Fraternitas. Nakonec přeci jen poděkují Majestic Lions, kteří tedy oplácí Fraternitas ten Baron Nashor Call. A to tady je 15-15 a 4000 gold lead pro FPS. Což už ale v téhleté fázi není až tak moc, takže hra víceméně stále a pořád vyrovnaná. Nic moc se zase nezměnilo. Rozdíl je v tom, že Hecarim už něco vydrží, i když tam pořád nejsou rezistence, staví hlavně armor. No a taky v tom, že Oriana se blíží pomalu do plného buildu. Což je nepříjemný. 30. minutě. Split push, který přichází od Fraternitas, by mohl být následován teleportem, kdyby ovšem Cekutka měl cooldown. Ten nemá. A ten má pouze Morče, takže... Jestli Fraternita zvolí, že Jejky bude tvořit frontline a Cekutka bude držet Morčem mimo teamfight, protože ostatně viděli jsme sami, že Poppy je asi největším problémem pro Fraternita v teamfightech. Keeper's Verdict použit na Orianu. Obrovská silná frontlane, kterou rozhodně nedokáže zabít Neon, rozhodně ne sám. Ani s Denikem. Takže FTS asi hold budou čekat na svůj teleport a jenom držet Morče na topu, zatímco zbytek hráčů se snaží někde vytvořit tlak. A Olaf víceméně může fungovat podobně jako Maokai. Vydrží taky hodně a dostane tu kouli na backline. A budíš. Dá se. Ano, i teďkon do dive, kde byl úplně rozumíš. Jsem překvapen, že... Ren? No, je tady Vinxen. Ten dostává exhaust, ale Neon, i když má štít, tak padá k zemi, flashuje dopředu Piok. Denik dost možná umře jako druhý, čekal na ten heal, ale ten přichází až příliš pozdě. To jsou dva killy pro Majestic Lions a Fraternitas dávají rychlý recall. No, je to opět Neon s Denikem, kteří se teď nechávají odchytávat. A je tam Elder Drake. Je tam Elder Drake, ale... Pro boha, Majestic Lions teď potřebují dát Vardu za Elder Drake a musí sledovat Humanoide, jestli se rozhodne přijít, ale nakonec tedy ne. Nevím proč si Fraternita s Baronem Nashorem kolikrát už exekuovali Baron Nashor push. Nejdřív s vizí, s napušováním sidelinek, počkat si, nenechat se odchytit a přesto se Fraternita z toho dopouští teď a je to tak... Zvláštní a netradiční pro Fraternitas a jejich většinou čistý herní styl až alarmující. No a Majestic Lions rozhodně s velkou šancí úspěch v tomto zápase, neboť Hecarim začíná být mnohem platnějším než Olaf. To vidíme teamfight co teamfight, protože začínají přicházet rezistence. A hlavně velkost už začíná taktéž hodně hrozit. Přicházíme k late game navíc Caitlyn. Jediné, co mě mrzí pro Erena i ostatně Vaskeda, no to je jenom ulti. A wow. To je druhá ulti. Wow. A mrzí mě jenom, že ani jeden z nich nemají Liandry Stormen, který by se hodně hodil proti Cekotkové a Jejkimu, ale proč zabije tanky, když jenom zabijeme... Hodně damage dostává Erena, Humanoid musel flashnout taktéž, po něm jde okamžitě celý zbytek týmu Majestic Lions, Zony Hourglass a FTS neví, jak mají pomoct svému midlanerovi, to je druhý shutdown a Majestic Lions teď můžou finishnout hru proti Fraternitas. Eldbary tam jsou, minimálně na frontlinkách, flashuje dopředu především Cekutka, ten se snaží koupit čas, zabíjí Erena, druhého hráče, zabíjí Jejky, pouští se i do Pioka, ale to sám nezvládne. Cekutka stále clearuje midlane, snaží se koupit čas, je tam 10 vteřin do Neona a přichází pauza. No, protože Denik má disconnect a tudíž tam teď chybí support Fraternitas. Piok má málo životů, ale ten kryt velkých 467, které vidíte, skutečně alarmující. Tam umře Cekutka. Neon je živý za 10 vteřin. Vlna se blíží do báze. FTS. No, Denik si rekonektí. Tak se nechme překvapit, jak to nakonec dopadne. Cekutka umře, nebo ne? Denik může flashnout se štítem. A to je asi tak všechno.
co tam může pro Cekutku udělat. Očividně připravený. Righteous Glory je taktéž připraveno. To úplně nevím, jestli teď ale k něčemu bude. Takže se nechme překvapit. Přežije Cekutka. Vypadá to, že dostane crowd control od Morčete, ale přesto přežije. Denik se snaží vyhnat Majestic Lions pryč z jejich báze. Vinxen nemá moc životu a Majestic Lions to opravdu nezvládli. Fraternitas ubránili svou bázi, ale že to bylo těsný. No, přeci jen. My jsme si ani jeden nevšimli, že Cekutka přeci jen měl Guardian Angel. Takže on by sice možná umřel. O, pozor. Wow! Neon! Trefuje jednoho z hráčů, okamžitě odpaluje i zbytek projektilů. Ty už byly ale jenom tak na styl. Tak jak se nechal několikrát Vinxenem odchytit, tak teďka dělá Vinxenovi přesně to stejné. Jeden deadly flourish a jeden jediný projektil mu stačili na zabití junglera týmu Majestic Lions. No a FTS ví, že nejlepší způsob, jak se vyhnout nějakému agru od Majestic Lions a samozřejmě tomu, aby Majestic Lions měl nějakou velkou výhodu, tak je pushnout soupeřící midlane a pushnout ten inhibitor výměnou za ten jejich. Nicméně to se nemůže podařit přes Caitlyna, přes Erena. Ne, přesně, v tuhle minutu. Přesně tak, defenziva od Caitlyna je nastavená, takže napušovat mid se nejví úplně jako možnost pro Fraternitas, to by bylo hodně na sílu. Takže možná spíš soustředit na vizi, nastavit vardy kolem Barona Sharpitu, hlavně za ním. A trochu dát své hře řád, připravit nějaký teleport play od Cekutky, odchytit například Erena, který nebude mít flash ještě docela dlouho, využít to kombo Maokai Orianna na to ball delivery. Oni tím FTS vypadají hodně dezorientovaně a to je asi to nejlepší slovo, že se dá teď použít. No, každopádně spoustu damage už doráží samozřejmě i pro Jina. Ten ze čtyřmi itemy už tam háže nějaké ty kryty za lítio za 1500. Už to štípe. Takže damage by byl jak na straně FTS, tak na straně Majestic Lions, ale podpořen Infernal Drakem. Což dělá taky hodně, přichází Jacinda Hall a pokus o odchyt Humanoida, tam je ale zbytek týmu FTS. Humanoid se snažil nějakým způsobem odchytit Vinxena, to se mu daří, má i Zoniu, je tam heal od Denika, díky tomu Humanoid ještě chvíli přežil, čeká na ten štít, ale ten tam není. Shutdown, ale Piox s minimem životu ještě utíká před Jakem, flashuje na druhou stranu, Neon to ale stěho vyčistit a tady už je Cekutka, ten začíná chaseovat Morčete, otáčí alespoň do Denika, chce jeden pickup pro sebe vzít a zbrzdit ten push, o který by se FTS mohli pokusit. Padá do Guardian Angelu, Heroic Charge použít na Miniona, Denik trikuje a je tam Neon, který posílá Deadly Flourish a posledním hitem zajišťuje Ace ve prospěch Fraternitas. No výborně, teď Humanoid se svojí Shockwave nachází dva důležité targety svým způsobem, neboť byl odchycený tam Vinxen, tedy a usmrcený samozřejmě na FTS, ale hlavně i Vasket. Ten se vůbec nedokázal se svým brandem projevit tomto teamfightu. Dva killy tedy šly pro Fraternitas velice brzo a potom už nebyl kdo zabíjet silnou frontline Fraternitas. Neon si držel dobrou pozici. No a rázem je to Baron Nashor pro FTS, ale skutečně jde to trochu na triku Vinxena, který tam naletěl... Nebyla tam vize. Naletěl do prostoru, kde nevidí a hlavně se nikdo Vinxena nedoběhne. To je Hikarim se zapnutým Ghostem a Chargy. A to není žádný hrdina, kterého Majestic Lions mají, aby Vinxena dohnal. Takže skutečně Vinxen tam naletěl jak splašená kobyla. Což ostatně trošičku je. Myšlenka dobrá. Ale za Humanoidem stáli další tři hráči a on ani ten damage by tam nebyl, kdyby pak zbytek Majestic Lions agresivně nenaflashovali do teamfightu s tím, že teda OK, podpoříme našeho junglera. Ten samotný odchyt by nevyšel, protože ono už jenom ten command protect, za kolik to může být štít? Za 500, za 600? Klidně víc. Takže už jenom z toho důvodu. Třeba si dávat pozor, podobně jako třeba Jakey, ten se jenom jednou vytáhl a okamžitě dostává skoro na polovinu damage od Erena. Podobně ale rozdává Humanoid do Vaskera, jeden command attack a command dissonance. Znamenají, že Brand šel na jednu pětinu,
Teda na, na 4 pětiny spíš. A znovu splitnutý Cekutka a Fraternitas to zkouší znovu. To, co už jednou hráli, Cekutka s Baron Buffem nějakým způsobem tancuje na druhé straně. Tentokrát kombo Ace in the Hole a Vůčko od Erena nevychází Majestic Lions. To je docela důležitý cooldown pro teamfighty Majestic Lions. Vůčko na Velkozovi. No, teďkon Fraternitas se poučil. Let's go. No a celý vyklopený, alespoň do Vinxena nebo Morčete nejspíš. Jeden hit tam chytil Vasket, ten běží do báze, ale to je call pro FTS. Cekutka to vybíhá vpřed, ta backline FTS je ale splitnutá, to by mohl být docela těžký teamfight. Pro Fraternitas, Cekutka se v ten moment stahuje zpátky a čeká, jakmile ho Morče odpálí. Zabít tohle Maokai už je ale téměř nemožný, to Majestic Lions moc dobře ví, ten strom už tam jenom prudí a chodí s buffem. Takže je potřeba najít humanoida, je potřeba najít Neona. Curtain Call není připravený právě teď. Zřejmě Curtain Call neúplně nejdůležitější ultimátka, kterou Fraternitas potřebují. Ale je vidět, že FTS mnohem obezřetnější, co se postupu do báze Majestic Lions týče. Jejky se teď vytáhnul a Vincent dostává Ruton Malke. No, to by mohl být problém. Defenzivní účko od Hekarima znamená, že je na chvíli pryč z teamfightu a zatímco se stahuje Cekutka i Denik dostává nějaký damage. Vincent si rychle musí doplnit, to je minus věž na midu a otevřený inhibitor. Ve prospěch Fraternitas. No, takže dobrá zpráva pro FTS. Na druhou stranu, netragické pro Majestic Lions. Tento zápas je ještě velice otevřený. Tačí nakoupit potíky a dobře zahrát teamfight. Kdo koho odchytí první? Dobře zahrát teamfight. A hlavně, sledujte, ani jeden z midlanerů nemá flash teď. To jsou jasné targety pro oba dva týmy. Bude to takový souboj o tom, který midlaner dokáže přežít déle. Více toho udělat. Největší šance je pro humanoida už jenom kvůli štítům a zóna Hourglass, která mu několikrát pomohla v tomto zápase už. Zvláště když má i protekci od Karmy, která staví defenzivní itemy pro něho. Na midu je dobrá Varda, položená na flank od Maokai. Cekutka je ale na topu. To znamená, že nebude zkoušet nějaký teleport play. Alespoň ne přímo z báze. A FTS, kteří využívají vize soupeřící jungly na to, aby zapli curtain call a začali někoho nahánět, nebo alespoň někoho napoukovali. Zároveň čistí midlane, za 2000 proletěl projektil. Miniony, no a Majestic Lions v těžké defenzivě. Znovu a znovu staví trapy okolo své báze a brání, co to jenom jde. Jestli třeba se Morče nestáhne naspět do báze. Bude vyhrávat TP tamhle na jednu Vardu, která je na flashování na Erena. A přece jenom Cekutka tam měl ball od Oriany, ten už je ale pryč a najednou humanoid se musí stahovat zpátky, utíká co mu nohy stačí, má na sobě účko, zapíná zóny u Piox, ale hodně vytáhl. FTS ztrácí svého midlanera, tohle je šance pro Majestic Lions na vítězství v teamfightu. Neon flashuje do bezpečí a zatímco Jejky umírá, přichází Chase. FTS tady tenhle ten teamfight jednoznačně nezvládli a i Cekutka za něj položí život. Ještě chvilku žije, dostává damage, snaží se otočit, stahuje dva hráče sebou a navíc má Guardian Angel. Přemýšlela i botlane FTS, jestli se nevrátí, tady je curtain call, ten by měl být mířený na Pioka. Nakonec byl zrušen a Majestic Lions míří do báze FTS, chaseují s Vinxenem a Morčetem, bude to 3-2 a FTS budou muset bránit. Viděli jste moc dobře, jak oba dva týmy, jak hladoví vlci se vrhli po obou midlanerech bez flashu. Majestic Lions ale úspěšnější, neboť humanoid se tam úplně rozdělil od svého týmu. Mohl by to být možná i finish. Nemohl. Neon má 5 itemů, je to riskantní minimálně. No asi ne, no to by musel... A exhaust, ale kdyby Morče měl flash, tak by to šlo. Ale škoda obrovská pro Majestic Lions, že na poslední chvíli Cekutka dokázal usmrtit nejen Erena, ale i Vaskeda, který na ten Arcane Smash se dostal poblíž ke svému spoluhráči Piok, nejde Denika, který facecheckuje. A Neon bude muset utíkat zpátky, to je další pick, který si vezmou Majestic Lions. Ti míří směrem do Dragon Pitu, protože tam bude Elder Drake. Nicméně Vasket musí bránit bázi a brání to tam společně s Erenem, takže tenhle ten call by úplně dobře nevyšel. Po chvilku to vypadá, že Piok bude odchycen, ale nakonec se Jejky stahuje.
Tohle to bylo hodně těsný. Minimálně flash na Caitlyn. Přichází teleport od Morčete na flank. Je tomu tak, přímo do jungle týmu FTS. Morče už vybíhá, hledá jeden z targetů. Konkrétně je to Neon. Přichází ale sekera a v tenhle ten moment tam má Neon tu kytičku, aby se odpálil. To se mu daří přes zeď, ale zůstává tam sám. Morče se na něj nalepí a získá kill. Pro nás sleduje zatím cekutka alespoň. Midlanera přichází, shutdown, humanoid, ale padá k zemi a tohle vypadá naprosto výborně. Ve prospěch Majestic Lions. Ti běží vpřed, cekutka padá k zemi, i jejky padne k zemi. A tady už se nikdo z FTS nestíhne neoživit. Majestic Lions to dokázali a poráží v prvním zápase Fraternitas. No a konečně přichází Morčete teleport play a okamžitě nachází Neon a Humanoid. Zde navíc nechá odchytit do basketa. Dobrý teamfight, nebo spíše skirmish od Majestic Lions na konci zápasu. Tenhle duel byl hodně, použijeme tedy termín, napínavý, ale nakonec s překvapivým vítězem. Majestic Lions tedy poráží Fraternitas a už pouze ESOBA může držet titul neporaženého týmu v základní části ROG Master, ale Fraternitas už to nebudou. Ta se nám mimochodem dnes také představí. Ze začínajícím skóre 3-0 tedy se posouvá napředek tabulky, avšak bude záležet, jak dopadne jejich dnešní duel. Nicméně 48, ano? Bude. Ty už si chtěl jít na pauzu rovnou? Já jsem chtěl jenom říct, že... Chtěl jsem ještě shrnout, že 48 minut intenzivní zábavy okolo Barona Nashora a inhibitorů. Já jsem právě taky chtěl říct, ty Baron Nashor cally byly... Tady to mi... Promiňte, ale byly otřesné od obou týmů. To si neodpustím, protože tohle byly Dignitas, H2K cally na Barony, jakkoliv chcete. Bylo to naprosto otřesné. Teamfightění ovšem bylo dobré od... obou celku. Nebylo to vůbec zlé v teamfightech, sice někde se objevily erory, kde jeden, většinou to byl cekutka nebo Vinxen pro jeden či druhý tým, tak se vytáhli hrozně daleko od svých týmů, ale tomu týmu, kterému se podařilo držet v pětici, tak ten eventuálně dokázal vyhrát i teamfight. A skutečně hodně věcí se bude muset ještě pořešit do začátku ROG Masters, neboť ono tento duel... ROG Finals. ROG Finals, děkuji ti. Neboť tento duel může mít velký dopad pro morálku i ostatních týmů. Doteď Fraternitas byl naprostým neporazitelným týmem, který každého převálcoval o 20 000 goldů a skutečně každý tým si říkal, tak jak tyhle ty borce porazíme. Majestic Lions je sice nepřeválcovali, bylo to napínavý zápas, ale nakonec úspěšný pro Majestic Lions, což pro průběh ROG Masters může být samozřejmě. Velký kredit pro ně, že nepadaly ty odchyty, o které se neustále snažil Curtain Call, respektive Jin, v podání Neona. Tam několikrát za sebou byl Curtain Call mířený vyloženě na nějaké carry, ale vždycky s tímhletím Majestic Lions počítali. A to jsem očekával, že konec konců i na mezinárodní scéně. Z tohle to děje úplně nejčastěji. Když přijde pochybení pozice, okamžitě zapnutý Curtain Call a většinou je to minus hráč. Tohle to se ale nedělo a z 0-4-0 a velkoze udělat ještě 7-kilový APčko s full itemama je docela dobrý. No. Dámy a pánové, my samozřejmě si moc dobře uvědomujeme, že nefunguje Google a YouTube a o to větší důvod sledovat ROG Masters, neboť Twitch kanál Hitpoint.cz jede naplno. Takže dáme si krátkou pauzu a potom už budeme pokračovat s druhým duelem.